severní části Mexika se nachází pouštní oblast, která dostala tajemné jméno Zona del Silencio, tedy zóna ticha. V této oblasti nefungují vysílačky, radary, telefony, navigace, dokonce ani hodiny, a lidské hlasy tu znějí neobyčejně potichu. První zprávy o nesrovnalostech v této oblasti pocházejí od španělských misionářů ze 16. a 17. století, které už tehdy místní indiáni varovali, aby na toto území nevstupovali. Indiáni mluvili o tom, že tam vládne samotný ďábel, který bere lidem hlasy. Další dílčí informace pocházejí z 19. století, kdy si místní farmáři stěžovali mexickým úřadům, že se ovce, které zabloudily do této oblasti, chovaly jako opilé a ztrácely schopnost udržet se ve stádě. Kromě toho několik pastýřů hovořilo o tom, že z jasného nebe padaly jakési podivné černé a teplé kameny, které několik ovcí zabily. Podstatně více se o zóně ticha začalo mluvit ve 20. století v rozkvétající éře letectví. Mnozí letci, kteří nad touto oblastí letěli, potvrdili, že jim vypadávaly všechny palubní přístroje. Mexický chemik Harry de la Pena, který v roce 1964 zkoumal v této části mexické pouště složení půdy a nerostů, se omylem dostal i do zóny ticha. Sám na vlastní kůži zjistil, že mu přestaly fungovat všechny přístroje, které sebou měl. Vysílačka se vůbec nedala použít a tak se nedokázal spojit se svým táborem. Nedokázal zjistit svou polohu ani pomocí kompasu, protože střelka kompasu se úplně zbláznila. Aby toho nebylo málo, jeho hodinky také přestaly fungovat a ukazovaly zcela nesmyslný čas. Když se Harry de la Pena nakonec z této oblasti dostal, po příchodu do tábora zjistil, že všechny jeho přístroje začaly opět fungovat. V této části pouště nefunguje televizní ani satelitní signál. Žijí zde četné endemické rostlinné a živočišné druhy. Problém zaujal i mexickou vládu, která zde nechala vybudovat výzkumné středisko. Vědci se domnívají, že anomálie způsobuje zvýšená přítomnost magnetitu. Do této části pouště kdysi dopadl meteorit a proto zdejší horniny vykazují mimořádné magnetické vlastnosti. Také ufologové přišli se svou verzí. Tvrdí, že jde o bod, ve kterém se shromažďuje zemská energie. Podle nich je místo spojeno s mimozemšťany, kteří sem jezdí tankovat své pohonné hmoty. Také někteří místní obyvatelé uvádějí, že nad oblastí vídají často přelétat neznámé objekty. A ještě jedna teorie na závěr. Podle Alberta Einsteina je možné ohnout prostor pomocí působení gravitační síly. Je zdejší magnetická síla tak silná, aby mohla něco podobného způsobit? Einstein vypočítal, že pokud by nějaká vesmírná loď získala dostatečné množství energie na to, aby v konečném důsledku mohla vyvinout velký energetický výboj, umožnilo by to takovému objektu dostat se ve vesmíru na libovolné místo. Je snad zóna ticha nějaký vesmírný portál s dostatečným množstvím této energie? To, co si myslíte, mi napište do komentářů. Děkuji neznámému uživateli za navrhnutí této záhady. Pokud by někdo další měl návrh na nějakou záhadu, určitě to napište do komentářů. Nějakou si vyberu a autora návrhu zmíním ve videu.